popeláš, hej ty, kolik toho dneska máš, hej ty, ještě 20 popelnic, hej ty, já mám ještě o dvě víc. S velkou neznámou. Nikdo netušil, zda si najde nové kamarády, anebo jestli se mu bude v novém prostředí líbit. Škola je základem života, no ano, ovšem, to už ví každý. Pojďme si proto říct, co nám škola dala a co nám naopak vzala. Dala nám spoustu zkušeností, vědomostí a názorů. Postavila nás před nové, doposud neznámé situace. Naučila nás, abychom si vytvářeli své vlastní nové názory, a třeba i poznávat se s lidmi.
Každý jsme se zažili svoje první školní lásky a odchody lidí, které jsme měli a i nadále máme rádi. Toho, co nám škola dala, je tedy hodně. A co nám potom vzala? Vzala nám spoustu času a nervů, ale myslím, že to stálo za to. Už v prvním třídě na nás paní učitelka Milfajtová vybalila nějaké kuličky na provázku. Učila nás, jak se rovnat záda a správně držet tušku v ruce. A také nás naučila něco, co se nedá zapomenout. Někdy nám jsem tam dovolila nějakou skupečinu. A tehdy pro nás bylo důležité mít nějakého parťáka mezi dospělými. A to jste právě vy. Děkujeme. Paní učitelka Richterová. To bylo už učení zajímavější. Pořád jsme něčem soutěžili, například v násobilce, v krasopisu a ve čtení knížek. Neměla nás také škola v přírodě. Na takový ale se nedá zapomenout. Čtvrtou a pátou třídu jsme strávili převážně v knížce. Ale ani to každodenní ranní vstávání nám nesmazalo úsměvy z tváře. Na škole jsme se hodně vybudili. Teď se vymysleli hru Frank Park, která měla oblibu i, která se chytila i u starších dětí a holky si zase hrály na kole. A tady bylo velké poděkování paní učitelce Hrubové, která nás naučila dělat referáty a dovolovala si dělat si čaj 3 hodiny. Wow. Děkujeme za to všechno, co jste pro nás udělala a všichni jsme vás brali konečně takovou společnou hodnotu. V páté třídě jsme měli jako třídní paní učitelku Farvou. Pod jejím vedením jsme se zúčastnili například soutěže o nejlepší referát a o hasičích. U nejlepší výtvarný výtvaru v kotelech. Bez ní bychom to tak dobře nezvládli. Děkujeme. Pak nás sice 2 žáci opustili, ale místo nich další 4 přišli. A musím říct, že až tady na 2. stupni začala ta pravá legrace. Potkali nás úžasné chvíle a máme nezapomenutelné zážitky, které nám už nikdo nevezme. Po tyto dlouhé, ale krásné 4 roky nás provázela celá řada učitelů. Za ty 4 roky se paní Celce Lepičeva nepovedlo některým narvat mapu Česka do hlav. Ale místo toho si každý bude pamatovat, ty slovíčka jsou jako cihly a bez cihly do něčeho nepostavíme. A také je mnoho zajímavostí o Kladně. Třeba, že vánoční strom na Kladně je modrobílý, protože modrá a bílá jsou barvy Kladna. Dále budeme nosit v hlavách, že stěstí je připravený, a když aktuality, tak žádné
Černé kroniky. A to se nám jednou bude hodit, takže děkuji. Paní učitelku Vltovo, jsme se marně snažili přesvědčit, že jedna ze třídy jsou výtvarně nadaní asi jenom tři žáci. Jsme pořád museli něco malovat. Aspoň až budeme mít vlastní děti, tak tím budeme umět nakreslit aspoň ten domeček. Ale to není jiné, za co vám patří naše děti. Také hlavně za Vele do Kytina, za to děkujeme úplně nejvíc. Do buky druhého stupně jsme měli na pomoc paničelku Olinku, která nám pomáhala jak v našich hodinách, jak s našima hádkama a s našima dalšíma problémy, za co jsme jí moc vděční a určitě na ní do konce života nezapomeneme. Tak s námi po druhém stupně prožil pan učitel Kamský. Díky němu se Franta Mrkvička stal jedním z nás. Doteď děláme v geometrii šmrc a počítáme s pevňákama a záporákama. A taky doufáme, že někdy archeologa objeví naše nenadárno podepsané úkoly na papíru. Učitele si nás do parády vzala paní učitelka Kuchařová, která nás naučila, že prodat proti písemkám nemá cenu a že nikdy nemáme zoufat, protože vždycky bude hůř. Od samého začátku se nás snažila naučit různé rovnice, nerovnice a podmínky, a když musím, tak rád. Paní učitelka vždycky stála na naší straně, nikdy nad námi nezlomila hůl a vždycky a nikdy nás nepřestala podporovat. A to se nesmírně ceníme. Kdy nás potkala informatika, a s ní i pan učitel Libecek. Od jeho dozora jsme museli fakt něco dělat, jinak jsme dostali pětku. Ale i tahle vojna nám v něčem snad jednou bude. Takže děkujeme. S panou učitelkou Kubíčkou jsme se nastali asi tak jako s nikým jiným. Sice si na doživotí asi nebudeme pamatovat druhé celé soustavy nebo různé promoky, ale na hodiny přírodopisu budeme všichni rádi vzpomínat. Při tělocviku nás také vždycky nešetřila, ale za to aspoň každý bude umět odpálit mít při volejbalu. A za to děkujeme, protože to bude na střední potřebovat každý. A teď naše třídní paní učitelka se domajerovala. S dějepisem a češtinou bojoval každý z nás. Někdo prostě není na datumy a někdo zase na jíčka. Byl by to ten, kdo není ani na jedno. Chceme se stále naučit na to. Vážíme si to, že jste nás naučili dělat po sílu vypisky a pořádné prezentace. Dali jste nám pevný základy pro nás i střední školy. Takže máme za co děkovat. Naše tetička z družiny. Jedny z nejlepších vzpomínek ze školy jsou právě na družinu. To jak jsme si u kurky kupovali Míšu, jak jsme dováděli na hřišti a ty jsi s námi vždycky všechno hrála. Za to ti moc děkujeme. Nejlepší nakonec, naše paní ředitelka. Celé 4 roky jsme museli břít angličtině. Hlavně se plně učit slovíčka, protože nikdo netoužil potom, aby dostal z prda. A vyplatilo se. Teď už dáme dohromady pár nepravidelných sloves. Takže děkujeme. Ale nejen za to, taky se z toho nám vycházela maximálně vstříc, že jste na nás byla hodná, že jste nás bral na výlety a že jste s námi zpívala písničky jako Michelle Mabel Everyday nebo Lady Godiva. Takže všichni, co tady stojíme, víme, že lepší učitelku angličtiny a ředitelku na základce jsme mít nemohli. Takže děkujeme a nezbývá vám nic jiného, než vám popřát moc krásné prázdniny.
Naše třída se za ty roky stala takovou jednou velkou rodinou, kde všichni drží pospolu. A možná proto je to naše loučení tak těžké a bolestivé. Někdo se rozhodne odejít s úsměvem, jiný to zase nedokáže a odejde se slzami v očích. Snad pro každého bude těžké říct s Bohem. Ale v každém z nás se dál skrývá ten malý, nejistý prvňáček, který neví, co se bude dít dál. I moved out of the dark.